Získal celý Dragonarovi, tolik času. To je debil. I smell pussy. Where's my pussy? I can smell some pussy. Ah! To je čurák, to je píča. Don't run from me, pussy. Kurva, nemůžete mlčit, já se soustředím. Hej, ten debil, ten velikár. Do prdele! Hola, hey pussies. Hej, čete, můžete se vysmát tomu pussies. Kreténovi, jak mě minul. XD na Melichara. I'll fuck you right in the pussy. To je debil, ty jo. Trepí, no co, co tady dostane, ty pičo? Kde jsi Dragonáre, já ti nevidím. To je debil. Třeba já si se mi ten Dragonár prdel. Ty ho neseš, vole. Aha. To je kokot. Co to kurva? To je takovej debil, ten Melichar. Ty vole, kdo se tady blíží a chce zachránit svého kamaráda? Ježišmarja, ty kulháš, ty asi umřeš. Nějaká poslední slůvka před tím, než se vlastně posereš, protože když umřeš, tak se posereš vlastně, no. A králi, kurva! Jo! Dělej něco! Jo. Tak! Takže, jako otázečku si pojď, připravíme... Pojď! Pozdě. A to jsem umřel, kterou teď chcípe. To je opravář, zlá pornoherec. Tady někdo tryhardě Mária, vole. Konečně. Jsme dali hned tři generátory, pánové, už jenom tři generátory. Hej, povod mi s tou pastí. No jo, vole. No jo, porad. To nebo vypadí. Kurva, to je svině. Dobrý, pojď. Aha, ty prasaté, jak jsou rozvěšený, to je... Ne! Ty vole, já vlítnu. Hej, já jsem takový píču z čete, vidíte to, jaký já jsem debil. Mně se to povede dvakrát, to není normální tohle. Ano, Vojtěchu, všichni to aspoň vidí konečně.